Hlavní město o vytvoření jednoho podniku, který by sdružoval hlavní městské firmy, diskutuje už déle než rok. S novinkou nevytvářet jeden městský holding, ale vytvořit jeden městský koncern, nyní přišel radní Karel Grbein Procházka. V tuto chvíli jsme tedy přistoupili k té první části, což je vlastně to koncernové uspořádání, kde bychom rádi předložili radě a zastupitelstvu hlavního města Prahy koncept, kdybychom chtěli některé městské společnosti začlenit právě do toho koncernového uspořádání. Já v tom stále vidím určitý problém. Problém holdingu nebo problém takovéto městského konzorcia. Prostě v tom, že na to musíte mít skutečně velmi, velmi kvalitní management. A sestavit ho se zázemím města mně připadá obtížné až téměř nemožné tak, aby to bylo kvalitně, aby to fungovalo. V návrhu na vytvoření pražského koncernu by měl být nově vytvořený tzv. Koncernový výbor. V něm by mělo být zastoupeno nejen vedení dotčených firm, ale také vedení hlavního města, včetně opozičních zastupitelů. Podle mého názoru by opozice měla být vždycky do rozhodování zapojená, měla by mít vždycky všechny informace, které potřebuje, takže tohle to je určitě krok správným směrem, ale nejsem přesvědčen o tom, že tato cesta je správná a bude pro Prahu výhodná. Do pražského koncernu by podle návrhu měly být začleněny pražská plynárenská, pražské služby, pražská vodohospodářská společnost a pražské kolektory. V případě, že se záměrem bude souhlasit jak rada hlavního města, tak i zastupitelstvo, měly by být všechny kroky nutné pro vytvoření koncernu provedeny ještě do podzimních voleb. Milan Řepka, Televize Praha.